1897 Vysoké Mýto. Zde se začíná psát basketbalová historie v Čechách. Učitel tělocviku Jaroslav Karásek tehdy se svými žáky sehrál první ukázku házené do koše. V roce 1946 přišel obrovský úspěch. Družstvo kapitána Ladislava Trpkoše, který téměř celý turnaj odehrál bos, přivezlo ze 4. mistrovství Evropy v Ženevě zlaté medaile. Ve finále porazili naši borci Itálii 34-32. Mistrovství světa žen hostila v roce 1964 peruánská Lima. Tým Svatopluka Mrázka s jednou z nejlepších českých hráček všech dob, 32-letou kapitánkou Dagmar Hubálkovou a o 12 let mladší Novickou Milenou Jindrovou, prohrál z 9 utkání jediné a do Prahy dovezl historicky první stříbrnou medaili. Vladimír Heger poskládal svůj manšaft pro mistrovství Evropy 1967 v Helsinkách především z kluků Vysokých škol Praha a Zbrojovky Brno. V semifinále proti Bulharsku Čechoslováci bojovali nejen se soupeřem, ale také s akutní nevolností spožitého jídla. Nad obojím dokázali zvítězit a až ve finále podlehli celku Sovětů. Mistrovství nervů. Tak označil trenér Ján Hluchý 6. mistrovství světa žen, které vidělo v roce 1971 brazilské São Paulo. Dokonale načasovaná forma, dobrá aklimatizace, skvělý kolektiv a v životní formě hrající Jušková s Petrovičovou, to byly hlavní atributy Čechoslovenek při jejich cestě zavisněnou stříbrnou medailí. Pavel Petera
slavil úspěch na mistrovství Evropy 1985 s týmem sestaveným z 5 rozehrávačů, 5 pivotů a pouze 2 křídel. Přijetí v Praze bylo velkolepé. Nadšené davy vítali naše sportovní hrdiny. Hráči byli pozváni na hrad. Tato stříbrná medaile se plně docenila až s odstupem let. Mistrovství světa žen 2010 v České republice načas zcela uchvátilo celý národ. Památné tažení českých lvic turnajem zastavil až ve finále výběr Spojených států. Kapitánka Hana Horáková byla vyhlášena nejužitečnější hráčkou turnaje. Zpátky do přítomnosti. Jsme v roce 2017 v Mariánských Lázních, v prostorách historické budovy kasína a před námi je poslední nezodpovězená otázka dnešního večera. Kdo usedne na basketbalový trůn po bok Aleny Hanušové?